jste přišel do Desný? V 45. roce. Abyste potkal někoho z Lidlu? No jistě, Walter mě víceméně přijímal. Ještě s nějakým pirochem a čílou, jo. Jenže já jsem sem byl přidělený jako absolvent sklářské školy. V Brodě byl revoluční okresní národní výbor. A tomu podléhalo zábor tady to pohraní. A jim šlo o to zachránit, aby Němci nezničili ty sklárny, že jo. Protože oni dodávali sklo pro hůl, pro železné, pro tohleto. Tak nás poslali sem celkem 6, jo, mezi tím i moji manželku, která byla taky jako absolventka sklářské školy. No a já jsem dostal na starosti právě dutý sklo. Jiný nějaký koub a ten dostal lisovaný sklo, no a takhle to bylo jako rozdělený. No a já jsem to dělal až do vojny, pak jsem musel na vojnu. No a na té vojně jsem usiloval o to, abych se dostal honem rychle zpátky. No a protože brácha byl do Flintíček, já vůbec ne, ale brácha byl do Flintíček. A tak on byl taky, se dal těm revolučním gardám, jo. No a oni kluci stříleli a tomu parabola, tomu kamarádovi se zasekla, brácha šel k němu a ono mu to cvaklo a bráchovi prostřelil to tady, tu hlavní tepnu. A tenkrát to nedovedli ještě šít, ještě neměli tyhle ty, no tak mu to sešili, jak to dovedli tenkrát a to bylo úzký a tak ta krev mu nebylo. No a tak nakonec mu museli nohu uříznout pod kolenem. A to byl jeden pro důvod, proč mě pustili po půl roce z vojny. Jinak jsem tam musel být 2 roky, jako 23. ročník. Ale já jsem se dostal tím pádem, že musím pečovat o brácha a to. No, tak mě pustili. No a já jsem měl obrovskou výhodu proti všem. Protože, rozumíte, ty všichni mi vrstevníci museli jít na vojnu, 24. roční taky na vojnu. A já jsem měl možnost vegetovat tady a uplatňovat se. No a já jsem taky nebyl línej nikdy moc. To nebyla moje vlastnost, protože já, i když jsem byl totálně nasazený, tak já jsem největší vzdělání a rozhled získal u firmy Junkers. V Citverkách, to byly letecké závody a tam já jsem začal, protože jsem uměl deskriptivu a to ze odborné školy, tak jsem tam byl jako kreslič, záhy jsem dostal už za úkol z Neubauer Leitungu. V Říkách byla veliká fabrika a zajímavé bylo přece za války, jo? V těch fabrikách všude byly suchý záchody. Přišli Němci a museli tam být splachovací. A tak já jsem moje první práce, co by stavitele, jo, byl stavět splachovací záchody. No jo. A to mě šlo. A když jsem to zdárně dokončil, tak jsem dostal vážnou práci. Tam se dělali reaktivní motory. První, víte, ty tryskáče, ty motory, ty se dělali v Říkách. Montovali. Ty součástky se dělali po celém Německu, tady protektorátu, třeba v Nový Place, v Semilech a tak. A já jsem jako dostal za úkol, aby se mohli zkoušet postavit takzvaný sokol, nebo plivštan, se to česky říkalo plivštan. A to byla obrovská taková kostka a na to se připevnil ten motor a pustil se, že jo, a ten reaktivní motor, ten klepal. Ale mně všechno bylo tajný, tak mně o tom nic neřekli, jenom jak má být ukotvující to a jak to má být hluboko a tohle to. A já
jsem dělal tohle, ale já žádný bautechnik, ale měl jsem kamaráda, který byl stavitel a on říkal, ty Láďo, Němci jsou svině, víš co, pošli jim to zpátky, ať ti to potvrdí. Němu se to nezdálo, protože on byl stavař, že jo. Tak jsme mu to poslali, ale ono, já podle toho, ty situace, to bylo asi 1,50 m od terasu, tam je vysoká terasa, jízera je tam regulovaná s tím lenství. No, tak když jsem to postavil, tak teďka jsem tam motor, já, šlo to fajn, jo. Ale když byl poplach, tak mi šli na druhou stranu jízery, na kuchelně. A teďka koukám, a jak se drtí ty spáry, jak jsme říkali česky fuky. Jo, je, to spadne, tak hnedka jsme šli na to a zarazilo se to. No, ale přišlo gestapo a kdo to stavěl? A Žák. Jo, tak mě vzali na to do Semil za gestapo a tam mě, a kdo mě radil a takové to je. A já jsem říkal, mě nikdo neradil. Já jsem dostal za úkol tohleto postavit. Tadle to jsem dostal z Německa, z Dessau. A tady mám potvrzený, že se to má takhle. Tak mě pustili. A já jsem šel zpátky. Šel jsem k tomu vedoucímu a říkal si, nezlobte se, ale vy jste mě strašně urazili. Jak to? No, jak to, že jste mě nechali vyslýchat gestapem? Říkal, my nemůžeme poroučet gestapu, říkal ten muž. Já jsem říkal, nemůžete, ale mohli jste se mě zastat. My jsme neměli příležitost. Já jsem říkal, nezlobte se, já tady nebudu. Já žádného stavitele dělat nebudu, protože nemám důvěru. No, a jenže to slyšel Kalhart nějaký a to byl vedoucí Versohubal. A on hnedka šel za tím. Ten se jmenoval Keller, říkal, ty můžeš něho pustit? No, vem si ho, on tady nechce být. Tak já jsem šel do Verzoibau a to byla další veliká škola. Já jsem nerozeznal tenkrát frézu od svou struhu anebo od těch agregátů a tohle. Teď jsem tam měl být, tak jsem tam šel a říkal jsem, on říkal nic, já vám dám jednoho Poláka a on, vy si budete rozumět, ne Polák. A on uměl trochu česky, on byl tady ze Slezska, jo, to byl takový Vasepolák. On uměl německy a trochu česky, trochu polsky. A ten, jo, mě řekl, podívej se, my se nepoděláme. My celou tu dokumentaci, kterou přivezli v bednách, že tam to vybouřil, tom Ketenu vybouřil tu fabriku. A tak všechno dovezli to a on říkal, my uděláme nejdřív takovou prohlídku, nejdřív, aby se seznámil, v těch Němci mají výborný katalogy, aby se seznámil podle katalogu, jak vypadají frézy, jo, různý druhy a tohle. A on mě opravdu to naučil. A já jsem byl hoch učenlivý, protože já jsem si to vzal i domů a študoval jsem to, protože jsem nechtěl být nějaký za blbýho. Jo. No a ten mě, ten Polák, ten mě naučil tohleto, vyučil přesně, jak se stroje jmenujou a kam patří. A tím, jak jsme třídili tu dokumentaci, že jo, ty katalogy, no tak na tom byly různé firmy. Třeba soustruhy tady byly třeba, oni měli Němci tady, přirozeně dodávali masy, to je Morovský akciová společnost, jo, jim dodávali obráběcí stroje, jim dodávali frézy, dodávali jim karusely a takový. No a tak jsme to všechno rozstřídili a já, zase člověk pořádný, jsem založil desky a do každých ty desek, jo, jsem vložil určitý třeba soustruhy, ale abych si to pamatoval, tak jsem ty desky, které jsem si nechal udělat, to mě tam fapí, jsem si červený, měl jsem takový katalog, jsou soustruhy, červený s čárkou,
jo, přesto. Jsou třeba nějak dokončující soustru a tak dále. Všechny jsem měl barevně rozlišeny a k tomu jsem měl katalog takový svůj udělat. A to se tomu Kalhartovi, to se mu tak strašně líbilo, říkal, víte co, kamarád, mě říkal, víte co, kamarád, já jsem přivezl lidi z Německa, ať se to naučí. No a tak přišli opravdu z Desal a ještě, já nevím, myslím z toho, ze Žitavy. No a teďka, když to viděli, tu mou armádu, takhle, tak furt se ptali na to. No a já jsem tou kostrbatou němčinou mi to vysvětloval, no ale oni mě rozuměli. Já jsem říkal, ište je fur aber klein. To nevíte, to je to. Já jsem to neřekl nikdy, ale to říkám Čechům, aby věděli, jak jsem měl. Rozumím, jo, já rozumím, kdybych to řekl německy. Ich verstehe, aber wenig, jo. A já jsem řekl, ich stehe fr. Pač to fr je odnímatelná předloha, aber klein, ale mám.